plný knedlík. Ne, nedávej, ty jsi pro nás s tím motorem, vole. Vy jste celé, dej si míň motoru, vole. Míň, vole, klidu se vyjíždí z Mariny. Jenom, abys překonal litr a ten... No, velkým obloučkem, vole, ten Buringu. Já tady je teď, jo. Ale máš dinky, jo, tam, aby jsi to neurval, proto můžeš i ubrat ten plyn. Pozor, ale tam jedeš ty v pravý straně, jo. Musíš klidu, takovou rychlost, jak překonáš vítr, překonáš tu všechny a vyjíždět pomalu. No, na střed a pamatuješ, že ty jedné třetině, jo? Plujeme prostředkem a spíš do té první třetiny, jo, já to plujeme. Tady na střed. Co to je za tu tam pro bude? Ne, svatá Vincentka. No. Tam Vincenzo, víš, tak je svatá Vincentka. No. Ale to ještě na střed bojovat. Pak vyjedeme, normálně náš neutrál. A všechno si připravíme. Jedeme. Tady ty krásný kurzem, vědět úplně. Tam to dáme na neutrál a připravíme si to.